Lanžknoucké sídliště u Papíren by v letošním roce mělo projít změnou. Město se v jeho prostoru chystá oživit zeleň. Nové výsadbě stromů a keřů bude předcházet kácení těch stávajících. Se budou kácet ty stromy, které jsou nějakým způsobem nemocné, nejsou zdravé, a stromy, které už jsou, můžeme říct, laicky staré. Kácet se budou i některé keřové skupiny, samozřejmě i ty, které už jsou staršího data. Náklady na revitalizaci budou hrazeny dotací ze Státního fondu životního prostředí a městského rozpočtu. Ozelenění sídliště předpokládá rozpočtové náklady asi 1,8 milionu korun. Dotace z toho by měla tvořit cirka 70%, což je 1,4 milionu korun. Reálné výdaje by se však mohly snížit. Předpokládáme, že v rámci výběrového řízení se podaří vysoutěžit cenu o něco nižší. Veřejnost hodnotí záměr projektu různě. Někteří považují současnou podobu sídliště za dostačující, jiní by změny uvítali. Myslím, že ne. Tak ty břízy akorát záhyle, ale jinak. Jinak tady je dost stromů a toho nasázeného, vysázené zeleně. Já bych řekl, že to je dobrý. Mně se zeleně líbí tady, to je pěkná, akorát bych tady brala možná víc stromů. Tak hezčí by to bylo. Já jsem s tím docela spokojená, ale mohli by sem přidat pár stromů. Já si myslím, že to stačí. Já myslím, že asi by to chtělo trošku přisadit, trošku by bylo lepší, zelenější. Přímo v dotčených místech budou moci zájemci vyslovit svůj názor 19. května při setkání s tvůrci projektu, který zasáhne do rázu krajiny. Bude architektka, která vypracovala projekt ozelenění, mluvit o tom, proč zvolila dřeviny, keře, toho kterého typu, a i také zdůvodní a ukáže na každém stromu, proč a z jakých důvodů bude muset být pokácen. Nového kabátu by se sídliště u Papíren mělo dočkat letos na podzim. Město předpokládá, že práce budou zahájeny v září a dokončeny v listopadu. Franči Kusí, IKTV. Čekání na autobus nebo vlak mají od pondělí příjemnější cestující v České Třebové. Před nádraží byl v rámci celosvětové akce Piana na ulici instalován veřejný klavír, na kterém si mohou cestující čas zkrátit. Přístupněn byl v pondělí 5. května. Otevřen pro hru je od 6 do 22 hodin. V těsné blízkosti vchodu do nádražní haly a při výstupu z podzemní garáži poutá klavír pozornost okolo jdoucích. Někteří ho během dopoledne už i vyzkoušeli. Oběti druhé světové války si pietním aktem připomněli ve městě Lanžkrouně, a to setkáním u pomníku na křižovatce ulic Dobrovského a Králické, spojeném s kladením věncům obětem fašismu za účasti zástupců radnice, složek města i veřejnosti. Na akci, která proběhla v pondělí 5. května a uctila hrdinství na všech válečných frontách, naváže v úterý 6. května slavnostní koncert v sále Lanžkrounského zámku za účasti předních českých umělců. Orlicko-Ústecký park Kocianka byl dějištěm dalšího ročníku akce nazvané Ústecký majáles. Oslava příchodu jara však měla jiné parametry, než je obvyklé. Programu totiž chyběl průvod. Máme trošku problém s tím, že každý by rád viděl průvod, ale bohužel prostě už chybí ta ochota tu masku udělat a do toho průvodu přijít. Návštěvníkům však absence masek procházejících městem nevadila. Program byl určitě dostačující a průvod mě vůbec nechyběl. Ne, nechyběl mě průvod. Organizátoři si pro příchozí připravili celou řadu jiných lákadel. Děti se mohly zabavit sledováním divadelního představení. Pro dospělé byly přichystány koncerty mnoha skupin. Podařilo se nám rozšířit záběr kapel, že máme i kapely nejenom tady z města Ústí nad Orlicí, ale i třeba z Lanžkrouna a z blízkého okolí, tudíž je to jakoby vlastně regionální záležitost. Snažení pořadatelského týmu ale nepřálo velmi chladné počasí. Jaro jakoby si o víkendu chtělo odpočinout. První dva ročníky nám počasí vyšlo, letos bohužel ne, je zima, tak hlavně, že neprší a člověk to musí někdy vyzkoušet, to prostě přijde jednou, do počasí se netrefíte. Se zimou se museli vypořádat i hudebníci. No, bylo to celkem náročné, už jsem cítila, že ten hlas není jako co bývá normálně, protože už mě mrzly ruce a i na tom hlase to bylo znát, no, že vlastně jsou to horší podmínky. S chladnem bojovali také diváci. Někteří se zahřívali tancem, jiní vsadili na teplé nápoje a další se vybavili svršky typickými pro zimní období. Proti ty zimě se bráníme rukavicema. Čepicema. Je méně lidí, ale dá se to vydržet, není to nic strašného. Je škoda, že nevyšlo teda počasí, protože jsem si pamatuju loňský ročník, tak to bylo
to bylo mnohem lepší, díky počasí tady bylo víc lidí, takže to si myslím, že je jediný, co se nepovedlo, jinak super. Návštěvnost třetího ročníku ústeckého Majálesu zima poznamenala. Vystupující se však snažili podat co nejlepší výkon a příchozí roztančit, aby se pohybem zahřáli na těle a zážitkem na duši. František Kusí, OIK TV. Druhý poločas utkání 24. kola fotbalové divize mezi Jiskrou Ústí nad Orlicí v černobílé kombinaci a Spartou Kutná Hora v modro-černé byl zahájen za stavu 1-0 pro domácí. Ti mohli skóre navýšit, šance však neproměnili. V 57. minutě naopak udeřili hosté přímým kopem Jakuba Vančury. To se kopnul úplně asi nejideálně, jak to kopnout mohl, to se prostě chytit nedá tohleto. Jako druhý určený to kopal a trefil to jak Beckham za nejlepší své éry fotbalový. Domácí vyrovnání nabudilo. Jejich útočných výpadů sice přibývalo, ale o radost ze vstřelené branky se hráči připravili buď vlastní nepřesností, nebo je vychytal brankář Kutné Hory David Šimon. To je určitě kvalitní golman, to je bývalý druholigový golman v Pardubice, takže má svou kvalitu, takže tam přes něj jako se prosadit je těžký. Náš golman má na divizi je to vynikající brankář a prostě ty šance, co chytil, je někdy až neuvěřitelný, co on pochytá. V 68. minutě došlo ke sporné situaci. Obránce Jiskry Hudec si naskočil na centr a po jeho hlavičce rozhodčí nejprve gol uznal, aby jej následně odvolal. Doteďka jsem to nepochopil, protože rozhodčí odpískal, lineový rozhodčí taky něco mával a pak najednou se začalo hrát, takže určitě měla by aspoň přerušená hra. Já jsem si osobně myslel, že to bylo venku. Náš golman nám to potvrdil, že to bylo venku, že to bylo půl metru venku, protože on stál před brankou čárou. Takže gol to bejt nemohl. V 76. minutě hlavní arbitr Petr Hocek pochybnosti nepřipustil. Po druhé žluté kartě vyloučil golmana Šimona. Hosté však přijeli pouze s jedním brankářem a tak se do branky musel postavit střídající Marek Wolf. Původním povoláním záložník ale téměř nemusel zasahovat. Bohužel tu závěrečnou fázi jsme absolutně nezvládli, kdy prostě kluci se měli tlačit daleko víc do střelby, měli víc kombinovat a nevím, jestli se toho trošku zalekli, jestli na něm dolehla nějaká tíha zodpovědnosti, prostě to nezvládli, no, ten konec. I v oslabení naopak hosté dokázali zahrozit. Branka nepadla ani na straně druhé. Jiskra Ústí nad Orlicí tak remizovala s kutnohorskou Spartou 1-1 po poločasu 1-0. František Kusí, OIK TV.